nic vážného, jenom asi nějaká virózka. Počkej, Vendula je nemocná a ty se tomu směješ? Ne, tak ona není nemocná, jenom jí prostě není dobře, no. Víš to, že se pořád takový usmíváš? Já vůbec ne, vůbec ne. Vidím, jak se cmíš. Ne. Tvoje žena se necítí dobře a tobě to připadá jako dobrá zpráva? Počkej, ona je těhotná. No, tak jakoby... No, jo, je. Fuck, ježiš, tak moc gratuluju. No, díky, ale Vendule ani slovo, jo. Počkej, ona o tom neví, nebo? A tak něco tuší, že jo? Ale ne, tak jenom mi zakázala o tom mluvit zatím, že jo, já už jsem to prokec dvěma lidem. Aha. Takže jestli nechceš, aby naše děti byly sirotci a pohrobci, tak už jsem tě ani mluk. Dobře, pojď.